Takže jak dlouho už ten váš problém trvá? Všechno to začalo v první půlce května. Z rády jasný nějaký letní song. Co to je? To z vypalovačka z roku 2000. Proč to hraju pořád dokola? No, to mě taky zajímalo. Ten vysok ale není vůbec starý. Slyší všechny ty latinské kytary. Tedy proto, že ti budou znít v hlavě. To ne, ty budeš to teď 3 měsíce poslouchat. Z každého kouta světa to bude hrát. A myslím, že tě to začne možná špatně. Spasíto, co to takhle zpívá, je výše půlíto. Možná je to český jen já mám připito. Zní to jako kot, ale nesedí mi to.